Krásný den, já vás všichni zdravím u novýho vlogu. Já mám dneska velkou radost z toho počasí, co je venku, protože poslední týden, možná dva, to bylo opravdu aprílový během jednoho dne. Vysvětlo sluníčko, pršelo, sněžilo, padaly kroupy, foukal strašný vítr a teďka teda podle předpovědi by měly být 3 dny slunečný, bez nějakých přeháněk, takže já jsem právě si výjimečně udělala pracovní víkend, fotila jsem, točila, teďka mám spoustu materiálu, který můžu zpracovat po večerech a ty hezký dny si můžeme užít venku. Dneska vyrážíme do Hradce, protože Randí babička měla narostky, ale minulý týden byla nemocná, takže ji jedem popřát a Nelinka potřebuje bodky. Navíc Hradec je skvělá placka, Nelča teďka ráda jezdí na té kolobice, takže ji bereme s sebou, půjdeme se tam prostě jen tak někde projít. Taky si myslím, že už to tam bude kvíst, protože tady jako malinko třeba meruňka nám tady kvete, nebo ten zlatý déšť furt, ale ještě to není takový úplně hezký, třeba i na fotky a tak. Takže myslím si, že Hradec je o trochu napřed. No a ještě jedna věc, s který mám jako velkou radost, jsou tyhle šatky, které jsem si koupila před, nevím, 4 lety, že do nich zhubnu a povedlo se to teda až teď. A přijde mi, že mají fakt hezký střih, že to vypadá dobře a i když ta barva nebo ten jako materiál a vzor není úplně můj, tak z nich mám radost. Navíc stále asi pade v sekáči, takže to je takový, že člověk z toho má ještě větší radost. Já jsem babičce tulipánky, ještě jsou nevykvetlý. Kéž by mi taky někdo někdy koupil tulipánky, ty mám ráda. Napiš si to. Ukaž mi, co máš pro babičku. A co jsi jí tam napsala, Uka? Ne. Prosím. Ona to jí pak ukážeš. Je, tak jo, tak jdem za ní, jo? Ještě pár schodů nás čeká. Na oběd jsme se stavili v Dábě a teď jsme vyrazili do Šimkáčů. Je tady krásně, fakt dneska teplíčko, trošku už to tady i kvete, Nelča na koloběžce, Renďa na skejtu, takže plán na odpoledne je takovej jako pohodový. Doma, s botama jsme byli úspěšní. Poprvé jsme koupili od značky Jona, jsou taky barefootový, jako měla Nelča všechny do teďka, tak jsem zvědavá, jak se jí bude chodit, protože předtím jsme vybírali spíš ty pro širší nožku, ale ta noha se jí dost změnila a už jí tak širokou nemá. Ta botka vypadá takhle, tak na ruce se líbily, tak jsem zvědavá, jak se jí v nich bude ťapka. No a jinak jsme nic nekupovali, byli jsme celý den fakt venku, bylo krásně, úplně nádherně. A stavili jsme se jenom teďka na nákupu v Lidlu a máme fakt snad samý ovoce a zeleninu, tak to jdu vybalit a udělat nám nějaký salát k večeři. Kromě zeleninky tam mám kimči, avokádo se semínkama, pekanový oříšky a semínkový chleba s pestem a s řeřichou, jak jsme klíčili minulý týden. Na Instagramu můžete najít nový recept na tyhle sušenky, které jsou vlastně jenom ze 4 ingrediencí. A jsou výborné. A chtěla jsem vám dát jeden takový tip na tyhle rozinky. Já je nakupuju rozinky na balíčku nebo v DMku, tam jsou taky výborný měkký. Ale tady jsou takový zajímavý, že jsou takhle tříbarevný a obzvlášť ty zlatý jsou fakt výborný. Malinko se nám zkomplikovaly plány, chtěli jsme dneska zase někam vyrazit. Ale včera cestou z Hradce nám začaly svítit dokonce 3 kontrolky v autě, tak jsem volala do servisu. Nemělo by to být nic hroznýho, ale úplně jsem to nechtěla pokoušet, takže odpoledne má čas, tak mu tam to auto odvezu, rovnou necháme měnit i gumy, protože máme ještě zimní, ale přece jenom teďka furt ještě sněžilo, mrzlo, doufám, že už teda toho je konec, takže necháme i vyměnit gumy a výlety posouváme na zítra. Nicméně něco pozitivního v tom chci vidět. Říkala jsem si, co udělám rychle k obědu, protože jsme to měli takový jako našlapaný, vymyšlený, co budeme dělat. A protože je víc času, tak jdu připravit a pak umotat závitky, na který mám strašně dlouho chuť. Nakrájeli jsme s malou pomocnicí všechnu zeleninu, uvařený nudličky, sezam tam budeme dávat a umíchala jsem tady i samozřejmě arašidovou omáčku. Tak jsem tady už. Černý sezam, ten mi chutná víc. Tak já přinesu i černý sezam, jo? Tak jsme doplnili i černý sezam a můžeme jít na to.
servisu, pacient jeden. Mám tady malého pomocníka. A protože to mám nejblíž k mamce, tak jsem tady s Lakiskem a jdu se prostě do nějaký práce, vzala jsem si notebook a diář, že měl aspoň nějakou administrativu, než se auto dá dohromady. Odpoledne trávíme na keramice, Nelinka si maluje, co minule vyrobila. Jsem tady nabílila talíře a uvidíme, co s nima dál. Včera se na mě v obchodě smála takováhle krásná bazalka, tak jsem říkala, že bych si ji hrozně dala s rajčátkama a s mozzarellou. Tohle je z kešu a z psília, je ve dvojce v kuchařce, nevím, se mi to povede jednou rukou vyďoubnout, ale v kombinaci ještě pak s olivovým olejem, solí a pepřem. Mě to strašně chutná, takže to jdu pokrájet a udělám si takový salátek. Koukejte na to, to už mě úplně připadá, jak kdyby bylo léto. Tady ještě trošku nějakýho listí, semínkový krekry a ten poš. Krásný další den z lesa. My jsme dneska z košičky vyrazili na medvědí česnek. Dopředu teda říkám, že jsem kamarádce, která nám dala tip na tohle místo, slíbila, že ho nebudu posílat dál, takže se na mě nezlobte. A uvidíme, jestli ho najdem a jestli bude ještě v plný síle a nezačal kvíst. Tak co, Nelinko? Tohle úplně nevím, jestli je. Jo, tohle je. Podle vůně, podle chuti. Jsem vzala nůžky, prej se má spíš stříhat, aby se mu neponičily kořínky. Máme nazbíráno, říkala jsem, že to se nebudem přehánět, přeci jen pár sleniček pesta z tohohle bude a možná něco i usuším, uvidím, co vymyslím, ale mám radost. Česnek teďka omeju, nechám ho pořádně oschnout a zpracuju asi až zítra, nevadí to, i když je takový už trošku jako uvadající, je to na to pesto a sušení a podobně. Fajn. No a protože ale máme na to stejně chuť, tak já tady mám jednu tajnou skleničku s pestem, takže si k obědu dáme. Uvařila jsem rýžový vřetena, na to mám ještě tofu a posypku z oříšků, semínek, laukově droždí a soli, tofu a ještě něco čerstvého. Protože je krásně a zítra se to má začít trošku kazit, tak jsem nás Natka po obědě zbalila, nakrájela nějaký jabko, nasypala do dozičky oříšky, zbalila kolo a koloběžku do kufru a jedem s Nalčou na dopravní hřiště. Dneska máme takovou zeleninovou směs s ananasem. Já teda tomu říkám smažená rýže, ale ona ve výsledku jako smažená není. Na trošku oleje se jenom udělá cibule, česnek, pórek. Pak se tam přidá nějaká alternativa k masu, třeba tempeh, nebo jsme dali dneska kukuřízek, tofu a tak dále. Potom papriku, ananas a jenom se to všechno tak nějak jako promíchá s uvařenou už rýží. A je to moc dobrý. Dneska jsem se tak dobře vyspala, jako dlouho ne, nevím, čím to bylo, ono teda v noci se trošku ochladilo a pršilo, ale vůbec jako o tom nevím, ale možná to tu tělo udělala nějak dobře, takže se cítím úplně skvěle. Jsem udělala pořádnou masáž obličeje, tak jsem taková červená, jak jsem mi celý prokrvil, ale bylo to moc příjemný. A jdu udělat mandlový mlíko, namočila jsem mandle už asi 2 nebo 3 dny zpátky, ale ještě jsem se k tomu nedostala. Když se vám to takhle stane, tak je dobrý tu vodu vyměnit a dát pak ty mandle do ledničky, protože úplně na teplo, při denní teplotě na lince někde, třeba 3 dny ty mandle namočený ve stejné vodě, to už by vám mohly pak třeba smrdět nebo něco takového, ale takhle si dáte do ledničky, jsou úplně v pohodě. Takže jsem je vyndala, propláchnu je ještě a rozmixuju s vodou, udělám mlíko a mám chuť i na chia pudding a na nějaký dobrý smutíčko. V první fázi rozmixuju samotný mandle s vodou, a v druhý tam přidám špetku soli, vanilku a datle. Potom až to bude scezený, protože ty šlupičky ty tam úplně nechci, ale pak ty kousky datlí ty zase jo. Část jsem přidala tady k chia semínkům a bude chia pudding asi na sváču nebo zítra na snídani. A tady jsem ke zbytku přihodila banán, jahody a rašídový máslo a udělám z toho smutíčko. Je to opravdu lahoda.
čerstvý mandlový mlíko s pravou vanilkou. Ah, miluju to. Zopakuj to, miláčku. Co jsi říkala? Je to smutíčko strašně chutné. To je dobře, takže chceš ještě přidat. Jo, a tohle jsem udělala jako, že to chci cítit. Jako na zdraví všichni, celé YouTube. A tu drť, jak už minule, když jsme dělali, tak nebudu vyhazovat, ale rozmačkám k tomu banán, přidám kakao a udělám z toho takový sušenčičky. Minule jsem je sušila v sušičce, ale nakonec jsme všechny snědli, než se stihli usušit, takže to uděláme jen tak, dáme to do ledničky a do pár dní zmizej. Nakonec jsem do té směsi přidala ještě trošku kokosového cukru, protože to bylo potom kakao hořký a trochu paráškového arašidového másla nebo nějakých jiných třeba drcených oříšků ještě trošku na zahuštění a dneska jsme to vytunili tím, že to obalujem v kokosu, takže to i vypadá. Zaskočila ti takhle výborně a Nelinka tady ujídá, tak je to prej dobrý. Nelinku jsem odvezla k mamce, bude tam spát do zítra, takže mám trošku radost, že se zase oddechnu. Ona změní prostředí a určitě si to moc užije. A co jsem byla pryč, tak Rendě uvařil oběd, tak nám to jdu nandat a ukážu vám, co budeme mít. Jsou to takovýhle pečený bramboj na hranolky a směs, v který jsou žampiony, kukuřízek, smetana. A prostě ty smetanové omáčky máme moc rádi, takže tohle je super. Ani jsem vám neukázala, jak krásně to ty rajčátka rozdejchaly. Jsem úplně překvapená a šťastná, takže jestli to se mnou někdo prožíváte, tak jsou úplně téměř všechny v pohodě. Takže budu muset porozdávat, aby se nám tady vešlo nasad něco dalšího. Vrátili jsme se s Renďou z procházky. Z začátku nám pršelo, ale jinak to bylo moc hezký. Mysleli jsme, že ujdeme 10 000 kroků, ale špatně jsme se to naměřili a ušli jsme jich asi jenom 8, tak půjdeme ještě na nějakou procházku odpoledne. A já jsem se tady do městečku už připravila ten chia pudding z rána, protože se na něj moc těším. Mám ho ještě s kokosovým jogurtem, s jahodama, borůvkama, čokoládovým máslem a kokosovýma lupínkama. Jdu se pustit do toho pesta z medvědího česneku, dělám ho hodně jednoduše a pokaždý teda vlastně trošku s jiným poměrem, protože ty oříšky a všechno je dost na vás, kolik tam toho dáte, jinak sůl, olivový olej, oříšky, kešu, lískáče, mandle, pekany, cokoliv vás napadne, trošku citronový šťávy. Vyvařila jsem si skleničky, aby opravdu vydrželo co nejdéle, protože když ho dobře uskladníte, tak by mělo vydržet fakt dlouho. A protože toho vždycky stačí jenom malinko na nějaký těstoviny, pokud nevaříte 2 kila těch těstovin, tak jsem udělala těch skleniček víc a malinký, protože jak se přeci jen do toho často sážičkou, i když čistou, tak aby se předešlo nějakému zkažení. Ještě jsem chtěla jeden takový malý tip, já to vždycky stlačím co nejvíc do té skleničky, aby tam nebyly nějaký vzduchový bublinky a ty, co vím, že nebudeme teďka jíst, tak zakápnu olejem, aby byly ponořený. Je tam třeba takhle ta vrstva olejem, že ty ji pak odlejt nebo to rozmíchat, až to budete jíst, to je jedno. Ale je to taky fajn pro to, aby to vydrželo díl. Pesto hotový. Mně přijde, že ještě bylo trošku jako teplý, jak jsem mixovala, tak ho nechávám chvilinku, aby se nezapařilo. A do špinavého mixéru jsem přihodila cizrnu, tahýny a všechno ostatní, co dávám do humusu. A udělala jsem si takovýhle česnekový humus. Je to moc výborný, pak to samozřejmě půjde dělat i tak, že se tam přidá třeba lžička pesta. A já si to jdu dát jenom s nějakou zeleninkou a bagetou. Musím se přiznat, že jsem na tenhle vlog trošku zapomněla. A dneska chci začít natáčet novej a bude už trošku zase asi se celý točit kolem zahrádky, protože tam chci nějaký věci doladit, dosázet a říkala jsem si, že bych to už nechala do vlogu samotného, takže tenhle ten tady ukončím. Já doufám, že vás bavil, že jste si užili hezký velikonoční prázdniny nebo dny volnější. My jsme to užili si podle svýho, ne nějak velikonočně, ale bylo to moc fajn a já se teď jdu pustit do sestříhání tohohle videa a zase se moc budu těšit na vás u videa dalšího. Tak se mějte hezky, užívejte hezký sluneční dny, doufám, že už jich bude jenom víc a víc a budeme mít všichni skvělou náladu. Ahoj!